chlapci a děvčata, přivítejte sportovní hvězdy. Přichází karatista Jan Hanzalík. Taras Povoroznik, nejlepší parkourista. Fotbalový brankář Petr Čech. Tenistka Petra Kvitová. Jockey Váňa se svým ořem. Snowboardák Martin Černík. Lyžař Martin Vráblík. A právě připlaval Ondřej Palůdka. Florbalové hvězdy Lukáš Souček a Pavel Kožušný. A právě skáče Roman Koudelka. Helena Šachová, lukostřelkba. Skvělý badmintonista Milan Ludvík. A právě přijíždí skateboardista Martin Peck. Skateboardista, jo! Přibíhá Pavel Maslák. Výborný házenkář Ondřej Dráhala. Věžkařský talent Lukáš Bauer. Projíždí cyklista Roman Krojcigr a triatlonista Jan Čerůstka. Krásná mažoretka Tereza Rejlová. Petr Čadele, tanečník. Stolní tenista Pavel Šivůček. Petr Hudlička, sportovní střelba. A může začít karneval.